Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, odbyla 19. hodina, to znamená, že jsme tu zpátky s našimi pořady. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my doufáme, že se k nám připojíte po dobu následujících 2 hodin a že s námi zůstanete, protože téma, které budeme probírat dnes, je velmi zajímavé. Po ránu nebo na večer každým rokem slýcháme nadšené zpěvy ptactva. Ať je ráno, kdy slunce vstává, anebo večer, když se ukládá za obzor ke spánku, anebo na další svou pouť v jiné části světa, podle toho, jak to chceme brát. A právě o ptácích si budeme dnes povídat s přírodovědcem a zejména ornitologem, doktorem přírodních věd Lukášem Šimkem. Lukáši, ahoj, vítej na Svobodném vysílači. Dobrý večer, děkuji za pozvání, taky vás zdravím. Co tě přivedlo k tomu, že jsi začal studovat ornitologii? Zrovna troufám si říci, že téměř každý z nás se čas od času rád zaposlouchá do ptačího zpěvu, rád svému oku nechá spočinout na různě barevných, rozmanitých druzích ptáků. Ale co tento tvůj zájem o ptáky povýšilo na studium tohoto přírodovědného oboru? No ano, já samozřejmě jako už kluk jsem nějak měl obecně rád přírodu. Jo, táta, sochař, který měl taky velice rád přírodu, tak mě brával do krajiny a já mě zajímalo prostě všechno. No, nevím, vyletěl bažan, tak jsem si ho pak třeba nakreslil, nebo v potoce byli raci, tak jsme je chytali. To ještě byli raci taky v potocích na území Prahy. No a, ale potom ten zájem o ty ptáky rozhodující měrou měla, byly, když mi bylo těch 13, 14, 15, tak už mě rodiče pouštěli jako samotného u babičky a u dědy v jižních Čechách a já jsem... Místo po holkách, tak si koukal po ptácích. Je to pravda, že ptáci byli dřív než ty děvčata. No a asi mě uhranuli. Zpočátku ani ne tím zpěvem, jako krásným jako tvarem, tím letem, zbarvením. No. Čím je pták pro tebe tak zajímavým, fascinujícím tvorem? Kromě toho, že by si asi přál létat, což se ti asi hned tak nepovede, pokud k tomu člověk nemá nějaké podpůrné prostředky, jako třeba plachťáky. Je třeba tohle ten atribut určité romantiky létání, který tě ornitologi, nebo který vás ornitologi tak fascinuje? To je asi velmi rozmanitý, jo. Jednotlivé zájemce o ptáky, ano, říká se jim ornitologové, dokonce to, ten termín je dost všeobecně rozšířený, daleko spíš než nějaký batrachologové, čili zase zoologové, který se zajímají o žáby třeba, jo. Takže, nebo mamaliologové, jo, to se moc jako o savce, tak to se moc jako není zaužívaný, ale ornitologie ano, protože vlastně existuje velice široká obec vlastně sympatizantů s ptáky, a kteří se o ptáky intenzivně zajímají, třeba že je přikrmují, že je pozorují a podobně, rádi za nima chodí do přírody. Takže obec takzvaných hobby ornitologů, ne těch specialistů, jako po odbornosti je hodně. A není to takový ten jejich způsob života ptáků, který je podobný tomu našemu lidskému? Ptáci jsou denní zvířata, my také. Ptáci se orientují především zrakem, my také. My chodíme rádi barevně oblékaní. Ptáci jsou také pěkně zbarvení. Nejenom třeba ledňáček, ale třeba i králíček ohnivý. To jsou všechno vlastnosti podobné lidem. Je třeba tohle ten soubor vlastností, pro které je výhodnější nebo snadnější pozorovat a zkoumat právě ptáky? Zcela určitě. Já jsem tak trošku neodpověděl na tvoji otázku, jestli ti můžu teda tykat, Vítku. Jde o to, že vlastně samozřejmě ptáci jsou velice nápadní tím, že ty drobní ptáci ani nejsou moc plaší, zvláště tedy ve městech a ty, co žijí teda přímo v intravilánu obcí, jo, a třeba i vesnic, že jo. Typický jsou ti vrabci, ale třeba jsou to i ti čápy, že jo? Ale v současné době je velká skupina ptáků, kteří byli původně lesní a nyní jsou, mladší generace by řekla, to je typický pták našich měst a vesnic, třeba takový kos černý nebo sojka a tak dále. No, ale abych se k tomu vrátil, mě asi na ptácích, mě osobně fascinovalo asi opravdu ten let, ta ladnost toho pohybu, to, že teda jsou tak dobře patrní, nápadní, na rozdíl třeba od nějakých myšiček, které se pohybují velice rychle, ještě k tomu v šeru nebo ve tmě. Tak asi proto.
když se stane člověk ornitologem, musí k tomu něco studovat, jak jsi hovořil o těch hobby ornitolozích, kteří nejsou těmi profesionály, specialisty. A nebo může být člověk pořád na té amatérské úrovni, postupně řekněme poloprofesionální úrovni a přesto může dávat skutečně dobré informace té takzvané laické veřejnosti? Myslím si, že určitě. Dokonce na té právě s laickou veřejností nesmírně spolupracují odborní jako zoologové, ornitologové i ochránci přírody se opírají v mnoha směrech, jo, právě o nadšenost a v velké množství vlastně času, kteří ti příznivci ptáků z řad amatérských ornitologů věnují tyhle ty svý zálibě. Čili jsou oni prostě uměrně s tím, kolik času tomu věnují a tak se naučí ty ptáky velice spolehlivě rozpoznávat, jak podle zezření, chování a případně zpěvu. Většinou se tyhle ty všechny tři parametry spojí dohromady a pak je pták jednoznačně určen. Co všechno obnáší být ornitologem? Převládá spíš ta složka teoretická, sebevzdělávání, doplňování informací, anebo trávíš víc času v přírodě, v terénu, kde si ty teoretické poučky ověřuješ v praxi, že to tak opravdu chodí a že to tak opravdu funguje, co je napsáno v těch učených knihách? No, tak je to asi tak, že člověk, já jsem byl taky samozřejmě, než jsem začal studovat na vysoké škole právě zoologii a pak jsem se specializoval svoji diplomní práci právě na ty ptáky, tak ten zájem o ty ptáky samozřejmě začal ještě dřív než na té vysoké škole. Nicméně jako člověk nevystačí, když má ten hlubší zájem úplně jenom s tím, že by se nepřečetl vůbec žádnou knížku nebo nevyslechnul nějaký pořad nebo teďko, že v tom našem nějaký prostě video s komentářem, takže postupně prahne po informacích takových opravdu detailnějších, ověřených, čili se obrací k té odborné literatuře, dejme tomu. Když chceš venku v přírodě pozorovat ptáky, tak k tomu asi musíš mít i velmi dobrý sluch, že? Abys vlastně rozpoznal jednotlivé zpěvy těch ptáků, ještě než je v těch korunách stromů spatříš, zahledneš. Tak člověk musí mít, nebo ornitolog by měl mít asi ten předpoklad dobrého sluchu. Zajímavá otázka, ještě na to musím odpovědět takhle, že vlastně ten nejnápadnější zpěv mají ta nejpočetnější skupina ptáků, to jsou pěvci a někteří ještě příbuzní jako skupiny, jo, čeledi ptáků, jenomže tyhle ty ptáci zrovna jsou velmi drobní a představte si, že se teda pohybují někde 10, 20, 30 i víc metrů nad vašimi hlavami o listněné koruně a vy téměř nemáte šanci jenom při přeletu z koruny do koruny toho stromu nebo přes nějaké prostranství toho ptáčka zahlédnout. Pokud teda jsme v prostředí lesa, jo, něco jiného je, když jste někde v polí, kde ten ptáček vysedává a zpívá na vrcholu keře. To je trošku jiná situace, ale tady opravdu jsme odkázáni, když ty ptáky chceme rozpoznat a dokonce určit, kolik jich tam vlastně se vyskytuje, tak se jednoznačně obracíme k tomu zpěvu. No ale tady musím říct, že já nejsem třeba nějak hudebně příliš nadaný, nemám zdaleka absolutní sluch, trošku bych zpíval i falešně, rád zpívám, ale myslím si, že toto není překážkou, aby se člověk naučil prakticky rozpoznávat každého našeho ptáka podle zpěvu. Ty se přírodovědě a speciálně ornitologii věnuješ několik desítek let. Změnil se třeba nějak výrazně ten obor z pohledu s našich možností studia ornitologie? Přece jenom máme různé elektronické databáze, máme databanky zpěvů ptáků, i třeba těch vzácných, které v našich podmínkách jen těžko uslyšíme. Ta technologie asi dost napomáhá ke snadnějšímu přístupu studia ornitologie než před, řekněme, 20-30 lety. Je to tak? Nebo té moderní technologii přičítáme příliš jaksi velký podíl, nafukujeme její význam? No, tak
takhle opravdu pomáhá, jo, ty moderní technologie, ať se to některým nám starším tradičním může jevit jako takový nepříjemný kolikrát jako potřeba, jo, s tou technikou a s tím trendem jako jít ruku v ruce, jo, což trošku mojí částečně se mnou taky je, ale protože já jsem se skutečně jako většinu svého života věnoval, nebo část věnoval skutečně jako výzkumně té přírodě z druhé poloviny jako pedagog spíše, tak teď spíše na poli toho, že dělám takové jako odborné expertízy, výzkumy pro státní ochranu přírody právě v těch zvlášť chráněných územích. A kde teda jednou skupinou, kterou mám sledovat a studovat, jsou teda ti ptáci. No, ale já řeknu jako humornou věc. Jo. Zrovna na poslední naší takový schůzce jihočeské ornitologické jako je jedna z velká zastřešující organizace, jo? Česká společnost ornitologická, která je součástí vlastně celosvětové organizace BirdLife International. Jo? A takže my máme svůj klub, jeho čeští ornitologové, a tam nás vlastně přišli, když tak řeknu, lanařit, aby jsme se nebáli jako používat metodu LSD, což je směvná zkratka. Ale je to právě... To, co si myslím vlastně. Co to znamená? Vy máte aplikaci ve chytrém prostě jako mobilu, která vám umožňuje, že, abyste přímo vlastně ty data už nemusíte zapisovat do nějakého zápisníčku, prostě jdete krajinou po určitých bodech, jo, je to spojený samozřejmě s tou identifikací GPS-kou a vy jenom odhadujete, do jaké vzdálenosti toho ptáka slyšíte, a až takhle prostě sofistikované, moudré metody jsou, které hlavně umožňují to, že už nemusíte ty data nějak složitě jako vlastně doma přepisovat a rovnou můžou sloužit k nějaký archivaci. To znamená, že tam se archivuje nejenom zpěv toho ptáka, ale i se k tomu přiřadí lokalizace, kde ten pták byl přesně slyšet. No, to znamená, že potom člověk, potom další uživatel té aplikace LSD, potom kráčí tou krajinou a prohlíží si vlastně, tady byl slyšet ten a ten pták v tu a tu dobu. No, trošku je to jinak. Jo. Ne, ona se tam, já teda popravdě řečeno, jenom teoreticky něco vím, tý LSD, já jsem to ještě ji nezačal používat. Ale pokud vím, tak tam nejsou slyšet přímo ty druhy. Tam jde o to, že vy tam zadáváte právě ty slyšené, identifikované druhy. Takže ano, můžou to po vás samozřejmě do jisté míry jít tu trasu a ten dotyčný by věděl, kde jste jakého ptáka pozoroval, slyšel. No, no. Ale ti ptáci, předpokládám, že tam na tom záznamu nejsou, spíš ty ne, vaše... jako přímo audio, že by tam přehrávalo, ale pouze by se tam zobrazil ten druh čeleť, ptáka. To ne, to jenom je to takový, jako, že to už nepotřebujete příliš jakoby tu tušku, že jo? Ano. Protože ono to vás to zdržuje, protože když ty ono vám většinou hezky nespívají, že jo, na povel po sobě ty ptáci, oni zpívají přes sebe, pochopitelně v tom lese, no, takže vy vlastně máte to o to rychlejší, když jenom říkáte, vlastně zpívají mi dva budníci lesní třeba. Kolik druhů ptáků u nás vlastně všeobecně můžeme počítat? A teď nerozlišujme stěhovavý, nestěhovavý, na průtahu nebo hnízdní, vzácný nebo běžný a tak dále, ale prostě všechno dohromady, slyšel jsem něco o 400 druzích ptáků. Jsou to střízlivé odhady? Jo, tak já myslím, že to číslo je naprosto, ne, že by bylo konečné, protože neustále se mohou objevovat nějaký zatoulanci takzvaní, jo, který se poprvé třeba objeví, anebo pro hodnověrně se poprvé objeví. Takže to číslo znáte docela dobře, ano, přibližuje se to, nebo už je to na těch 400 stovkách, ale aby jsme se asi uvědomili, tak pravda je, že když máte nějaký typ krajiny, jo, třeba o rozloze, já nevím, 10x10 kilometrů, tak ten počet druhů, který tam zaznamenáte a který tam skutečně jako trvale žije, hnízdí, vyvádí mláďata, ten se pohybuje někde jako kolem stovky a 150
50 druhů. Jo, asi. To znamená, že tam se zahrnují i různé vzácné druhy, které se u nás vyskytují velmi sporadicky. A nebo v té speciálních prostředí, třeba vysokohorském a tak podobně. Nebo třeba druhy, které u nás někdo viděl jednou za 10-15 let, ale ty druhy, které u nás pravidelně hnízdí, tak to je asi kolem, nebo podstatně méně, kolem 200. Ano, 200, kolem 200. U nás se začíná vyskytovat nový vzácný druh jeho evropského ptáka, příbuzného ledňáčkům nebo mandelíkům. Aha. Ten pták je vlha pestrá, která u nás standardně nehnízdila. Vlha pestrá se dříve prý vyskytovala jenom vzácně na jižní Moravě nebo jižním Slovensku, ale teď hnízdí, má kolonie v podstatě všude po České republice. Čím je to způsobené? No, ano, je to tak, to vám musím potvrdit posluchačům. Čím je to způsobený? Určitě těmi klimatickými změnami, že jo? Tím lidovým oteplování. My víme, že teda nejde jenom o jednoznačné oteplování, ale mluvíme o těch klimatických změnách. No a ty se třeba projeví opravdu tím, že počet těch teplých dnů, že ta průměrná teplota se ponenáhlu opravdu zvyšuje a my to vidíme jako indikátorem právě ta vlaha pestrá. Vlaha pestrá vlastně se živí hodně blanokřídlým hmyzem. To jsou vosy, včely a podobný. Nemusí to být i zrovna ta nás zajímající teda včela medonosná, jo, když to taky chytí. Máme velké množství, je to jedna z nejpočetnějších skupin, jo, ty blanokřídlí, takže se živí těmi všemi divokými druhy. No a tak, jak se, a to je vlastně, dalo by se říct, taky tepomilná skupina. Takže tak, jak se k nám rozšířují tyhle ty druhy, v souvislosti teda se pomalou a nenáhlou změnou ekosystému a toho složení teda rostlinstva, tak na to navazuje ten hmyz. Takže tady někde bych viděl ty příčiny, proč se k nám dostává vlaha pestrá. V souvislosti s horkými léty přilétávají k nám nějaké vzácnější druhy, na které jsme v našich zeměpisných šířkách nebyli zvyklí, to jsme si právě řekli o té vlze pestré. Jaký řád, ne druh, ale řád ptáků je početně nejbohatší? Jsou to pěvci? Ano, jsou to jednoznačně pěvci u nás. Ano. Třeba další řád jsou ptáci krátkokřídlí, prodiví, třeba čápy. A jeden z těch řádů jsou pěvci a ti pěvci se pak dál rozdělují na jednotlivé čeledi, skřivanovití, drozdi. Je to tak? Je to tak, ano, ano, ano. Já jsem si totiž dočetl v rámci toho rozdělování ptačí systematiky. Když jsem se připravoval na tento rozhovor, tak jsem se dočetl, že v současnosti velký nepořádek panuje právě mezi tím rozdělením systematiky mezi druhy ptáků. Ptáci se různě přejmenovávají, třeba korky se rozpadly na 4 různé rody. Nezůstává pomalu kámen na kameni, když si v tom vy ornitologové vytváříte takový nepořádek, jak tomu máme potom rozumět my běžní lajci. No, já si myslím, že nebudeme asi zrovna, protože že jo, klasicky máme dvouslovné názvosloví, to znamená síkorka koňadra, síkorka parukářka, podobně, že jo, vstavač, já nevím, májový. A teďko vlastně v té české pojmosloví nebo názvosloví nebude se jako určitě měnit, že by se najednou jenom část těch síkorek se nazývala síkorka, že by jsme nutně, když byli zařazeni jako do samostatného rodu, jo, takže by se měnilo to rodové jméno. Není to úplně nutné a není to právě, nebylo by to moc praktické, ano, ale v tom latinském názvu se asi prostě skutečně přikračuje ke změnám názvů, které by obrážely lépe teda ty příbuzenský vztahy, ano. Jedním z takových těch populárních ptáků je pěnice černohlavá. Pěnice černohlavá létá na jih do teplých krajin. Ovšem prý zjistili, že je pro ně výhodnější pro ty pěnice černohlavé létat do Velké Británie, protože tam se velice dobře krmí. Je tam skoro až společensky neúnosné nemít na své zahradě krmítko. Tak místo na jih ta pěnice černohlavá zjistila, že může létat a létá taky do Velké Británie. Je to tak? Je to pravda.
Já úplně u každého druhu nevím prostě tu změnu těch zimoviš a podobně, ale mám pocit, že tohle to opravdu sedí. Zkrátka není to úplně jenom, nevěřil bych tomu, že to je s příčinou to, že Britové jsou takový velký milovníci ptáků a všude je tam typické teda to přikrmování ptáků. To si myslím, že tady bude příčina ještě jiná, důležitější, a to je to, že vlastně celá Británie je ovlivněná klimaticky golským proudem a vlastně tak, jak se dochází k té změně klimatu, jak jsme o ní hovořili, tak vlastně jsou tam stále mírnější jako zimy. A třeba málo kdo ví, že třeba takový můrky a různý prostě hmyz se vyskytuje a je aktivní celoročně, teda i v zimním období, pokud právě teda nejsou ty třeskutý mrazy a tak dále a tak dále. Čili já si myslím, že ta změna klimatická hlavně za to může, že měněj ty zvyklosti, ty tažní ptáci, a místo, aby letěli někam na jih Španělska nebo do severní Afriky, tak zjistí, že když poletí trošku západněji, že můžou docela dobře přezimovat i v Británii. Já si myslím, že pokud pěnice černohlavé zjistí, že opravdu ten Brexit nastane, takže jim to tak vadit nebude a budou do té Velké Británie létat i přes Brexit. Jo, tak určitě to oni nedají. Já si myslím. Jak je to s vracením ptáků do stejného hnízda? Když přiletí, vrátí se na jaře, tak trefí na stejné hnízdo, odkud minulý rok na podzim odlétávali. To se nám lidem zdá naprosto fascinující, navíc dnes, kdy bez navigace v automobilu nebo aspoň papírové mapy často tápeme, nevíme kudy kam. Čemu můžeme tuto neuvěřitelnou schopnost, vlastnost ptáků přičíst? Já chápu, že se orientují na základě nějaké vizuální paměti podle liniových záležitostí staveb silnic, údolí skal. Mají svůj vnitřní kompas, orientují se také podle slunce, podle postavení slunce, ale na té pouti cestě je těch orientačních bodů tak strašně moc. Máte už vlastně vy ornitologové vyzkoumané nějak blíže, co ty ptáky tak dokonale naviguje, že trefí opravdu přesně tam, odkud před půl rokem vylétli? No, ano, já bych jenom upřesnil, že lépe hovořit, že se vrací na své hnízdiště, jako ne hnízdo přímo, protože třeba ti v případě dravých ptáků nebo toho čápa, ten skutečně může opakovaně hnízdit třeba i více jak 10 let v jedné a téže jako místě. Takže jako hnízdo je přímo to hnízdo a hnízdiště ale je ten areál okolí. Ale hnízdiště je ten areál, když to u těch pěvců, tam to hnízdo vždycky veme za svý, to prostě nepřečká tu zimu, ale i z důvodu jako ochrany před nepredátory, jak se říká, že jo, těm přirozeným vlastně druhům, který se živějí, že jo, ať už mláďaty nebo dospělými těch druhů, tak aby, a ty jsou dosti často, třeba mezi savci jsou to stálé druhy, takže ty se tam vyskytují ten samý jedinec opakovaně, takže aby to měl trošku stížení vyhledat to hnízdečko jako předmět svého jako zájmu přímo obživového. No, takže stavějí znova ty hnízda. Ale pravda je, že a k tomu se možná dostaneme trošku později, proč vlastně jako se vrací ptáci přímo do toho místa hnízdění. Vy jste se mě ale v druhé části té otázky vlastně ptal na to, co víme o těch schopnostech té dokonalé navigace, jo, té orientace na té často několik tisíc kilometrů dlouhé pouti. Ano, opravdu některé druhy vykonávají neuvěřitelné, a ty i drobné druhy pěvců vykonávají každoročně cestu třeba i ze severní Evropy, ze Skandinávie až do subsaharské Afriky. Jo? To znamená třeba až teda na jižní polokouli, jo, podrovník. Takže to jsou obrovské vzdálenosti a tu cestu, pokud je něco nesežere nebo nechytí nějakou infekční nemoc nebo tak, nebo zranění, což většinou znamená bohužel smrt v divoké přírodě, nějaké větší zranění, křídla, končetiny, tak pokud mají to štěstí a to, tak mohou několikrát mnoho let tedy opakují ten svůj tah. No zajímavé je, že se zjistilo, u některých druhů je to velice rozmanité, některé druhy ptáků lítají zejména v noci, takže se mají skutečně nějaký vnitřní kompas, mají i takovou jako schopnost vnímat zemský magnetismus, prostě mají všelijaké schopnosti, které my lidi nemáme nebo nevnímáme je,
a nepoužíváme je, tudíž ptáci je mají. Jsou druhy, které převážně se orientují skutečně podle polohy slunce a tak, jako je to s tím teodolitem, prostě si měří, zaměřují tu svoji aktuální pozici, musí kalkulovat s časem, jo, a tak dále. Takže to bychom zacházeli do velkých detailů, ale řeknu to, že ta navigace je na jednu stranu velice taková sofistikovaná, ale také nesmíme zapomenout, že ty ptáci nejenom, že musí znát, jakým směrem letět, příliš se neodchýlit od toho kurzu, aby doletěli tam, kam potřebují, jdeme tomu na to úspěšné hnízdiště z předchozího roku, po té zimě strávené, jdeme tomu v Africe, ale oni se taky potřebují živit cestou, ano, a takže oni vlastně potřebují znát lokality, kde načerpají tu energii. A tam se hodně vlastně zužitkávají zkušenosti jejich už zkušenějších jedinců, takže oni se tak trošku teda taky letí ve skupině a to se učí. Takže je tam i část složka migrační, kdy využívají zkušenosti zkušenějších jedinců. To znamená generační jaksi předávání těch zkušeností, ano, ano, od rodičů na své, ano, děti. No a nemusí to být ku podivu od rodičů, taky se zjistilo tím sledováním jednak kroužku, ale ještě detailnější je teď pomocí teda té telemetrie, pomocí těch vysílačů, že jo, a satelitů v kombinaci, že vlastně klidně u některých druhů odlétají mláďata toho roční bez rodičů v předstihu. Si představte, to jsme netušili a zdálo se nám to dost jako velmi zajímavé a riskantní, ale i to tak rodiče, že vyšlapávají cestičku těm svým dětem, tady je to naopak. Neznají naopak, ale prostě běží. A nebo se ty mladí úplně taky se toulají, to je taková obdoba, teda vlastně to se zjistilo i u těch hus třeba velkých, já se zajímám, celoživotně se zajímám dost husou velkou a tam třeba pomocí právě toho satelitního sledování, případně teda takového nadálku dobře patrný, je, že se nadává prostě husám na krk límec s číslem a nějak zbarvený a vy můžete už dalekohledem odečíst teda to číslo, podle zbarvení pošlete to na centrálu kroužkovací a případně i lidi, kteří ten projekt zrovna jako se jim zabývají, tak přímo jim. No a takže je přehled o tom, že ti mladí ptáci vlastně tak chtějí poznat trošku svět. Jo. Takže z toho svého hnízdiště, jakmile nabídou tu schopnost letu, mají dobrou kondici a najednou si prostě letí i třeba proti směru někam na sever toho pozdějšího tahu. A tam se prostě můžou seznamovat s kamarádi, se tam s jinými husaty třeba. Takže zatímco mladí chodí na diskotéky anebo různě na čundry, na trampy, tak mladí ptáci mají obdobu něčeho podobného, prostě toulají se. Je to na jednu stranu zajímavé, společného jako lidé z ptáky, že? A taky není. No. Takže i podle zemského magnetismu hvězdné oblohy a postavení slunce, takže nejenom denní kompas, ale i noční kompas, jak jsme se dozvěděli. Nejenom tedy vizuální paměti těch faktorů je spousta. Ornitologové se zabývají nejenom ptáky žijícími ve volné krajině, ale také ptáky, kteří žijí uprostřed měst, vesnic a lidských sídel. A o tom si budeme povídat o písničce. Naším hostem je doktor přírodních věd, ornitolog Lukáš Šimek. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Dáme si písničku a po ní pokračujeme dále v našem povídání. Hezký večer. Písnička je za námi, takže vás tu opět zdravíme. Od mikrofonu vás vítá Vítek. Posloucháte stále Svobodný vysílač, který je vaším průvodcem a dnes si povídáme s ornitologem, doktorem přírodních věd Lukášem Šimkem. Jak jsme před písničkou zmínili, ornitologové se zabývají nejenom ptáky žijícími ve volné krajině, ale také ptáky, kteří žijí uprostřed měst, vesnic a lidských sídel. Jsou to takzvané synantropní druhy ptáků a řadíme k nim například vrabce domácího, jiřičku obecnou anebo vlaštovku obecnou. V této souvislosti existuje obor synantropie, který se zabývá soužitím různých druhů rostlin a živočichů v blízkosti člověka. Úplně jednoduchá otázka na začátek. Jaký bys řekl, že má člověk vliv na ptáky? Převažují ty benefity soužití ptáků s člověkem, anebo by ptákům bez nás bylo lépe?
No, to je teda, na to zase musím asi odpovědět taky onak. Skutečně tím, že se řada druhů, a my to můžeme zcela jednoznačně za těch posledních 100-200 let, kdy máme jako hodnověrné vlastně toho záznamy, důkazy, tak se skutečně ptáci přesouvají, bo to, co dříve nebylo jejich prostředím, to znamená ty města a vesnice, tak osidlují. Jednu příčinu vidím třeba například v tom, že když si představíte středověké město, ale možná i město v takovém ještě 18. 19. století, tak vznikaly tam sice parky, ale zdaleka nebyla tam tolik té zeleně, jako máme nyní. Než kvůli teda, jak vypadá v současné době třeba taky vesnice, jo, tak s těmi rozsáhlými zahradami. Čili dá se říci, že ptáci, kteří osidlují zahrady a městské větší parky, tak jsou to ptáci, kteří využívají, který má rádi takový rozvolněný les, jo? Čili ne nějaký hluboký les, jo? Ale za druhou stranu má to taky svoje výjimky. Například ten kos černý, to byl druh, který obýval taky teda okraje lesů, ale i dá se říct takové to vnitřní prostředí lesa, jak říkají ekologové, a to je teda vlastně opravdu echt les, jo, abych řekl česky. Jo? Čili my přesně nevíme, jo, co kolikrát vedlo k tomu, že ti ptáci se vydali tímhle směrem. Mezi takové velmi opatrné, můžeme říci plaché, že jo, český slovo, hezký plachý, byla donedávna sojka obecná. Jo? A sojka, jak víme, je to proces starý teprve 10, 15, na nejvíc 20 let, se z těch lesů postupně přes ty zahrady těch obcí dostává úplně do center měst. Takže třeba v Praze, v těch větších parcích, i hnízdí sojky, a no prostě poskakují někde po trávníku, hledají potravu třeba 10-15 metrů od vás, což je naprosto nemyslitelné před 50 lety něco takového jako pozorovat. No a takže já si myslím, že teda vhodné hnízdní prostředí. Na druhou stranu tam se setkávají s možná omezenějším počtem vlastně predátorů. Ovšem zase se tam objevují další negativa. Ty predátoři stejně, taky synantropy, prostě dochází taky u nich té synantropy. Vezme si třeba kunu skalní, jo? Takže ta se taky dostává úplně do centra měst. Takže ono to jde v ruku v ruce. Ale myslím si, že těch negativ bohužel v poslední době s intenzitou třeba dopravy a některých nevhodných staveb z hlediska ptáků, což jsou třeba zrovna ty reflexní prostě skla, tak ty to tvoří docela velmi značný podíl vlastně úmrtnosti ptáků na těchto technických zařízeních. K těm reflexním sklům se samozřejmě dostaneme, to je jedna kapitola, kterou určitě budeme probírat, to je velmi zásadní záležitost, protože počet úmrtnosti těch ptáků je opravdu veliký poslední roky. Ale když hovoříme o soužití ptáků a lidí, tak jaké problémy mezi sebou máme my lidé a ptáci? Klade člověk ptákům značné bariéry, jako je třeba doprava. Jaké třeba z dopravy mohou pro ptáky pramenit nebo vznikat potíže? No, pravda je, že právě mezi ptáky nenajdeme takové typické jakoby škůdce. Jo? Vůbec ten termín škůdce my biologové a ekologové vlastně neradi používáme, jo? Protože je to, nebo rozhodně to není prostě dobrý termín, že škůdce někdo je užitečný. A predátor, je to ten ekosystém. No. A takže tam je to, takže druh užitečný a škůdce je takovej ten pohled člověka, hospodáře, co mu prospívá jako člověku a co mu třeba neprospívá. Takže ekolog to bere celostně, takže
samozřejmě ten pohled je jiný. Ale takže z tohoto pohledu vlastně ptáci, a dokonce ani v tom tradičním, nepatří k nějakým výrazným škůdcům. Ne, prostě, že by člověkovi prostě pro něj představovali nějakou hospodářskou újmu. Jo? Našli by se nějaký výjimky. Ale prostě ptáci spíše jsou takzvaně prostě člověku a soužití člověku prospěšní. Vemme si třeba ochranu třeba stromů ovocných před nějakými prostě nějakým hmyzem, který snižuje třeba úrodnost. Čili to už věděli dávno sadaři, že tohleto ptactvo je velice prospěšný, když se dostává do třeba sadů. Co třeba prevence nárazů ptáků do transparentních a reflexních ploch, jak si tu načal? Dočetl jsem se totiž, že se tím také někteří ornitologové zabývají, že to jsou takový neviditelní zabijáci. V čem spočívá nebezpečí pro ptáky těchto ploch, nebo proč do nich naráží, že se tam zrcadlí jaksi stromy a ti ptáci si myslí, že tam ty stromy opravdu jsou? Je to tak, je to tak. Ptáci jsou vizuální tvorové, ano. Čili navíc se pohybují poměrně rychle, že to vidíme kolikrát, že jsou to teda mistři takové jakoby to je manévrování při tom letu. Takže oni zcela spoléhají na ten vizuální obraz. Takže když se právě ty moderní okna, které vlastně mají tu reflexní vlastnost dříve než ty celá průhledné plochy, tak to jsou dosti neblahé pasti, kdy ten pták v plné rychlosti v domění, že letí jakoby někam do koruny stromů, vlastně to napálí do toho. Takže ty informace, že jsou to kruté prostě bariéry, které na mnoze skončí jednoznačně smrtí, to je pravda. My se tu bavíme o těch sklem opláštěných administrativních budovách, jak o nich právě teď hovoříme, takže i tohle představuje nebezpečí, které na ty ptáky číhá. Dočetl jsem se ale, že ty ztráty způsobené těmito kolizemi nárazy ptáků do transparentního průhledného skla jsou u nás obrovské, dají se vyčíslit na našem území pouze České republiky ve stovkách tisíc až jednotek milionů ptáků ročně. To se mi zdá v celku neuvěřitelné číslo, ale pokud je to pravda, tak je to šílené číslo, když si uvědomíme, kolik ptáků bychom to mohli jinak mít. Ano, já jsem taky překvapený, člověk by tomu číslu, ještě se vrátím, jo, těm statisícům třeba z plochy našeho státu. Já tomu naprosto věřím, protože můj bratr bydlí prostě v rodinném domku obklopené zahradou a mají právě takovou prosklenou stěnu, jo, kterou koukají do zahrady. Dejme tomu dlouhou 3,5 metru, vysokou necelé 2 metry. A říkal mi za těch asi 10 let, co tam bydlí, že kolik už tam teda bohužel pozbíral mrtvých strakapourů a všech druhů pěvců. Takže jedině člověk, když jako na tom místě žije, a tak vlastně vidí tu spoušť, jakoby, no, tu závažnost ano, té problematiky. No. Já jsem slyšel, že když ptáci narážejí do skla do okna, tak jak se u nás rozšiřují UV reflexivní nálepky, které se na oknu nalepují z té vnější strany, jakoby, jo, tak lidské oko je příliš nezaznamená, nezahlédne, ale ptáci mají tu schopnost vidět v té ultrafialové části spektra, tak ty UV reflexní nálepky vidí a tak to prostě zabezpečením oknů se vyhnou a nenarazí do nich. Tak to jsem třeba nevěděl, že ptáci vidí i v ultrafialové části spektra, možná to je takový drobný návod pro lidi, kteří mají nějaké budovy zasklené, tak něco podobného by si mohli nechat udělat. Jak vyvinutý mají vlastně ptáci zrak, když jsme u toho? Ptáci na jakou vzdálenost vidí? Samozřejmě budeme se bavit o různých druzích, ale třeba takový orel vidí svou kořist až na kilometrovou vzdálenost, je to pravda? Je to pravda, je to pravda. A ještě bych se chtěl zmínit, nejenom teda ta schopnost vidět na velkou vzdálenost, to vlastně souvisí s vlastně přesností nebo pohádkově ostrozrakostí. Je to daný skutečně tím, kolik, můžeme si to snadno představit, že máme digitální věk a digitální třeba přenos obrazu, tak vlastně čím větší hustota těch světločivných komponent, jo, v té sítnici je, tak vlastně tím větší citlivost nakonec konečný dopadu je na ten zobrazovaný nebo dopadající obraz na tu sítnici. Takže tady je ten
výkonnost toho ptačího zraku je skutečně násobně, několikanásobně lepší než u člověka. Takže ještě nějakou zaměřovací pistol, snajpři, jak mají, jak míří třeba kilometr, jo, tak člověk, když si představí kilometrová vzdálenost, to je něco neskutečného. No. Jo? Tam je to zase, že jo, asi daný tím, že tam ten, že sbírá vlastně to lidské oko z malé plochy, z toho, z toho zorného pole úzkého, a když to ty ptáci vlastně mají a taky zaostřují samozřejmě, ale tu takzvanou nejostřejší jako oblast vidění, to je ta takzvaná žlutá skvrna na sítnici, tu mají teda opatřenou ještě daleko větším počtem teda těch světločivných buněk a je větší a všecko tohleto. Čili skutečně ty ptáci tím právě při tom letu, musím si taky uvědomit, že teda vlastně lítají rychlostí běžně těch 30, 40, 50, 60 km jako cestovní rychlostí. Jo, čili tam musí, oni musí mít bleskový teda taky reakce na to, když se někde vyhýbají nějaký větvy nebo podobně. Jednak, nebo když se spustí za tou kořistí třeba z kilometrové výšky a oni těsně nad tou zemí lapnou tu kořist a vlastně nedopadnou na tu zem, to je neskutečně, jak to můžou vykalkulovat vlastně to zpomalení té rychlosti, tak aby opravdu nedopadly na tu zem, jo, to je neskutečné. No, tak to jsou ty střemla mluvící, ten příkladem jsou ty sokolovití dravci. Je to tak, ale nebo některý, já nevím, orlovec říční spatří pod hladinou, nebo rybák, nebo známí jsou na moři třeba ty terejové, prostě alky a tak, tak ty třeba loví, ne kormoráni, ne alky, ty spíš se nevrhají z nějaké velké výšky do té vody, ty se potápí čistě. To jenom jsem si trochu přeřekl, ale prostě tady je vidět, že oni opravdu mají ty schopnosti prostě daleko jináčí než my a ty manévrovací a umějí to prostě, ten mozek je tak trošku jako počítač a oni dokáží teda skoordinovat, přibrzdit, vybrat ten let, ještě přitom teda ve správný okamžik chmátnout po té kořisti třeba i pod hladinou. Možná se třeba z tohoto typu létání a z jejich manévrovacích schopností inspirují výrobci dronů třeba, že potom budou moci vyrábět třeba nějaké zakřivení přímo těch křídel dronů a různě si s tím vyhrát tak, aby opravdu i ty drony mohly vyvinout patřičnou rychlost a manévrovací schopnosti, podobné třeba tomu orlovi. To je hodně zajímavé, ale je potřeba, třeba jsem si vzpomněl, je potřeba nějak chránit ptáky na venkovním vedení elektrického proudu velmi vysokého a vysokého napětí. Často vidíme, jak vlaštovky řadují na drátech elektrického vedení. V čem spočívá to riziko? V tomto případě napadá mě přeskok elektrického proudu za deště nebo ráno, když je velká vlhkost ve vzduchu, tak ten proud jakoby přeskočí i na větší vzdálenost, dojde k vytvoření toho elektrického oblouku. Nebo je to i v jiných případech? Já teda znám fundovaně, nebo z jistotou můžu odpovědět, nevím, jak je to u těch drobných ptáků, jo, ale problematika vlastně zranění elektrickým proudem se zejména týká větších druhů ptáků, jako jsou dravci, čápy, volavky a tak dále. A to je tehdy, když přímo při tom dosedání a při tom manévru vlastně se dotknou, že jako nohou dosedají na teda ten jeden drát, ten vodič, a třeba se ještě dotknou částí těla na sousední, jo, tak tam dojde potom k tomu popálení toho křídla nebo i pohmoždění teda dokonce té svaloviny a dochází k tomu zranění atd. A jak je to u toho drobného ptactva, tam teda naopak, pokud nejsou nějaký ty extrémní, jak jste vzpomínal, jo, ty extrémní vlhkost a takovýhle podmínky, tak obvykle těm ptákům, když sedí na tom jednom vodiči, nehrozí žádný. Já vím, že na nové nebo rekonstruované sloupy vysokého napětí se nově umístují posedy pro ptáky a ty sloupy nebo ty konzoly, přes které vedou ty vodiče na těch podpěrných sloupech, jo, tak jsou upravované tak, aby se minimalizovalo riziko usmrcení ptáků. Ty izolátory a vodiče se kryjí, jakoby, jo, kterým ptákům vlastně hrozí největší nebezpečí. Je to odvislé od určité velikosti, třeba ptáci od velikosti holuba a víš, jak jsi říkal, právě ti čápy a ti velcí ptáci. Tak tím hrozí to nebezpečí primárně. Jakoby. Ano, je to tak, tím hrozí primárně a právě, že se začaly vlastně v oblastech, kde velmi často docházelo k těmhletěm
popálení nám prostě elektrickým provedením a ten typu zranění, tak vyšli tomu vstříc teda vlastně ty správci těch, těch transportních sítí, no, elektrické energie a začaly ty sloupy nahrazovat jiným typem sloupů, který vlastně vylučuje tu možnost zranění těch ptáků. Co třeba takový, takové poštolky, káňata nebo další dravci, nejenom třeba čápy bílí, ale prý se stávají oběťmi usmrcení na sloupech a drátech vysokého napětí i orly mořští, sokoly stěhovaví, prostě všichni dravci, jakoby, já jsem slyšel. Hmm. Je to tak? Je pravda, poštolky také vím, že jsou z těch záchranných stanic. Mnoho lidí tam přinese vlastně popálené, zraněné poštolky, takže se to týká už od velikosti toho holuba. Co třeba místa různých říčních údolí, která je, jakoby přetínají ty linky velmi vysokého nebo vysokého napětí, to jsou asi častá místa, na kterých dochází ke kolizi ptáků s těmi vodiči. Začíná se stále častěji hovořit o velkých větrných parcích třeba, mě teď napadá, větrných elektrárnách. Slyšel jsem právě, že v těch vrtulích umírají masivně ptáci. Jak to vlastně je s těmi větrníky? Jsou extrémním nebezpečím pro velké množství ptáků, protože se nad tím divím, protože ten hluk jaksi nevyplaší ty ptáky a přesto do těch vrtulí nalétnou, jo? Což se mi zdá celku nelogické. Já úplně dopodrobna neznám tuhle tu problematiku, ale jen tak, když zapoju svůj takový úsudek, tak bych řekl, že se to bude hodně lišit od místa od místa. Jo. Určitě nejsou vhodné tyhle ty celé teda skupiny, ten park prostě těch větrných elektrárn, jak se tomu třeba může říkat, tam, kde jsou nahusto, tak tam by bylo špatný, kdyby to bylo vložně v nějakém hřebeni nebo naopak v nějakém údolí, který slouží k masivnímu tahu těch ptáků. Ano, tak tam teda tam bude ten negativní dopad opravdu citelný a značný. Kdežto v těch jiných lokalitách, kde se to kde není neprobíhá ten koncentrovaný tah, tak tam si myslím, že těch případů nebude tolik a že by to neměl být jako jako stěžejní faktor. Možná že daleko podstatnější jsou pak i nějaké další. Jsou teď nějaké nové druhy ptáků, které nacházejí v zastavěných oblastech ve městech, na vesnicích dobré podmínky pro svůj optimální život? Druhy, které dříve žily ve volné krajině a teď se přesouvají do blízkosti lidských obydlí. Prostě takovéto urbání prostředí ovlivňuje přírodu i druhy ptáků, které mizí, ale zase se objevují třeba další druhy, čili to ovlivňování probíhá oběma směry. Jaksi, jo? Někteří ptáci zase migrují z té zastavěné oblasti, na kterou byli dříve zvyklí, do přírody a naopak. Já bych vzpomenul teda typickou teda skupinou, která teda se synantropizovala, jsou teda vlastně krkavcovití, s tím, že teda ještě krkavec není zrovna tím druhem, který by nějak masivně celoplošně začal osidlovat tedy městský prostředí, to rozhodně ne, ale viděli jsme to určitě u strak a ten proces začal daleko dřív, než jsem hovořil o těch sojkách. U těch sojek je to taková záležitost opravdu posledních desetiletí, na nejvýše 20 let tady ve středoevropském prostoru. Navíc teď ještě, když si tam promítneme, tak ještě existuje druh ořešní kropenatý, který do téhle skupiny patří, ale to je druh vyloženě teda lesní, ale hodně se specializující na jako semena jehličnanů, případně teda i jinou, třeba i ty ořechy přímo, tak tam nevím, vlastně nedokážu troufnout, jak to bude do budoucna, jo, navíc ty populace ani v těch lesnatých jako územích nebo v tomhletom ekosystému nejsou nějak husté, ale to by nemuselo být ani takovou překážkou. Jinou takovou skupinou, kde k té, už dávno došlo, že k té synantropizaci už teda vzpomínaných jiřiček, vlaštovek, celé tady té skupiny ptáků, která vlastně si stavěla hnízda, že je nalepovali, že z bahínka ještě s dalšíma příměsema někde na Římsi pod převisy prostě skal a nebo do nějakých dutin, tak
ty obecně tyhle ty stanoviště nebyly v krajině tak časté a najednou prostě s rozmachem staveb, stavební činnosti člověka, najednou se objevily úplně úžasný výběr, jako jo, tady tyhle těch možných stanovišť. Takže navíc ještě teda, to je krásný příklad té vlaštovky, která hodně profituje z toho, že když je tam hodně těch domácích hospodářských zvířat, typu skot, koně, ale třeba, nevím, ovce a podobně, tak to je další rozprostřený jako potravní stůl, tak tam se to kombinuje. Výhodný velký výběr prostředí pro postavení hnízda a zároveň potravní základna. Čili to jsou dvě rozhodující, vlastně dva velmi důležitý faktory, které napomůžou, že daný druh se přesune třeba z nějakého původně vysokohorského prostředí skalnatého. Příkladem je teda rolís obecný, který na první pohled trošku připomíná ty vlaštovky, ale ku podivu patří mezi svistouhy, takže je příbuzný s kolibříkům a podobným ptákům, ale ten kdysi a ještě dosud hnízdí třeba ve vysokých horách typu Vysoké Tatry nebo Alpy, ale daleko častěji to známe z našich měst, kde jsou výškové budovy. Jací ptáci speciálně mizí, jaké druhy, napadá mě právě, a už jsme ho to vlastně na začátku zmínili, králíček obecný, králíček ohnivý, to je takový drobný pták, který žije v jehličnatých, především ve smrkových lesích, ale smrkové lesy jsou u nás přece stále, tak proč vlastně ubývají králíčci? Já jsem ještě o tom nehovořil, že vlastně mojí takovou hlavní specializací je prostě vodní ptactvo, dělám teda rád výzkumy právě teda kvantitativní těch společenstev pěvců a v jak prostředí zemědělský, tak tý lesní krajiny. Ale konkrétně na tohle bych možná nedokázal ani fundovaně odpovědět. Nevím, jestli se to tak jednoznačně dokonce ví, protože například dramatický úbytek racků chechtavých, což už je teda ta skupina těch vodních ptáků, nebo ptáků, který mají velmi blízko k vodě, protože vyhledávají mokřady k hnízdění, tak tam vlastně dodnes, když se tomu se tím zabývá jí desítky vědeckých prací studentů, ale i renomovaných biologů, tak stále nemáme tu představu ucelenou, co všechno se hrálo roli v tom, že se nám propadla početnost za pouhých 20 let na ani ne dvacetinu těch počtů u nás hnízdících hradců chechtavých. Ale bude to, už víme, zase na druhou stranu, že to bude velmi komplexní a jednou z zvučích, jak si důvodu, vůčím důvodem jsou právě změny v obhospodařování zemědělství a té zemědělské krajiny. Pokud bychom se měli právě propracovat k té zemědělské krajině, obhospodařování, intenzivní hospodaření na zemědělské půdě. Teď jsem si vzpomněl, že Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělského, který je podřízený ministerstvu zemědělství, tak ten nedávno vydal povolení trávit hraboše plošně rozhozeným jedem. Médii proběhla taková velká kauza před několika týdny. Myslíš, že vedle svinstev, které jsme na přírodě napáchali, my je to další rozhodnutí, které bude mít velký vliv a negativní vliv na mnoho dalších živočichů, ale ohrozí speciálně právě ty ptáky, které se hraboši živí? No, já myslím, že jednoznačně ano, že to nebyl příliš uvážlivý prostě krok. Já jenom vím, že moji kolegové, ochranáři a zoologové, kompetentní k tomu se vyjádřit, tak vlastně řekli, že vlastně to je dost krátkozraký způsob řešení tohohle z toho přemnožení. Samozřejmě chápu to, že můžou třeba v nějakých skladovacích prostorech, jo, ty hraboši, ale i myšovití hlodavci a tak způsobit nějaké škody, když jich je hodně. Jo. Ono došlo skutečně k gradaci. Gradace, takzvané lidově řečeno přemnožení, a to skutečně u těch
hlodavců drobných k němu dochází právě, protože vlastně využívají ty obrovské plochy a ty nabídky, kterou skýtá to moderní zemědělství, takže tam je takový cyklus, který jednou za 3-4, maximálně 5 let vede k výrazně zvýšeném populační hustotě. Takže jednom tehdy začíná to pro člověka být případně nějakým problémem. Ale co není dobrý, začít teda trávit, aplikovat a vůbec vhodnější by bylo samozřejmě využít nějaké jiné sofistikovanější metody než kvácet. Protože samozřejmě kladení jedu, který by třeba měl být, já nevím, jenom na pro teplokrevné a savce, jo, ale ono nakonec se ukáže, že na to mohou doplatit i ty ptáci a zase ještě jiný další skupiny. Myslím, že to není krok správným směrem a mělo by se využít nějakých jiných metod. Ornitolog a doktor přírodních věd Lukáš Šimek je hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek. Písnička je na cestě a pod ní se přesuneme k další kapitole našeho vyprávění o ptácích. Hezký večer. Písnička je za námi. Vítám vás tu opět zpátky. Naším hostem je ornitolog a doktor přírodních věd Lukáš Šimek, se kterým si povídáme o ptácích. Ptáci představují skupinu obratlovců s poměrně dobrou schopností právě adaptovat se, přizpůsobit se životu v krajině pozměněné člověkem, který ptačí je nejadaptibilnější na, řekněme, urbanistické změny a jak se jeho přizpůsobivost těm novým podmínkám projevuje, nebo kdybych to třeba rozdělil. Asi něco jiného je vesnická zástavba, kde ti ptáci nacházejí jiné potravní zdroje, úplně jiné možnosti a tak dále, než taková ta intenzivní městská zástavba. Tak nejprve vesnice, jací ptáci na venkově jsou nejpřizpůsobivější a jak se ta jejich adaptabilita projevuje vlastně? Řekl bych, že to ten super jako nej, možná není úplně jednoduchý prostě na to odpovědět, který z těch druhů nej. Já už bych spíš řekl, že nějaká skupina druhů opravdu má užitek z toho, že žije v blízkosti člověka. A takovou nejmarkantnější, byla už o tom řeč, je vlastně ta skupina jedna, která těch snovačovitých, což je teda vlastně vrabec domácí, vrabec polní, tak ty se skutečně jednak přesouvali do intravilánu těch vesnic a využívali vlastně ty nabídky potravní, kterou ale skýstalo celý ten způsob zemědělské výroby už před 100 lety. Těch vrabců naopak těch posledních 20 letech naopak taky dramaticky ubylo. Těch příčin zase nevíme úplně všechny. Jeden můj kamarád ornitolog se tím taky právě zabýval. Teďko, aniž bychom věděli, je to teda takhle, je to úbytek taky plevelných vlastně druhů, které vlastně se vyskytovaly na těch zahradách, které byly vlastně na těch vesnicích využívány jako vlastně zelinářské a ovocnářské zahrady. Nyní máme převážně, když to vezmeme jako globálu, jo, neříkám, že jsou některé zahrádky opravdu nejsou zelinářské, najdeme takové lidi, ale když si představíte takovou tu typickou, já nevím, zástavbu takových těch satelitních městeček, jo, nebo rodinných domů, tak co tam je? Tam je prostě trávník syčený xkrát do roka, kde teda téměř nic nevykvete, žádná rostlinka, žádná bylina, takže není to pro hmyz dobrý, není to všem z hlediska potravních vztahů dobrý vlastně vůbec pro nic, jo, čili a mezi tím je pár nějakých okrasných dřevin, čili tady potravní základna třeba zrovna pro ty snovačovitý je 0,0 nic, ano. Čili to jsou ty důvody třeba, které vedly k tomu, ale není to jenom ty satelitní městečka, je to týkalo se toho obecně, toho modelu změny struktury vesnic a jejich okolí a záhumenků. To je taky příčina třeba dramatického vlastně ústupu až téměř k vyhnutí se obáváme třeba sýčka obecného. Ale zpátky k tomu, které druhy, jsou to teda právě ta čelí těch vlaštovkovitých, jo? Takže vlaštovka obecná, jiřička, to jsou druhy, které nejprve osídlily vlastně vesnice,
protože tam byla blízkost vlastně ještě té potravní základny, jako bohatství teda toho hmyzu kolem těch hospodářských zvířat. No ale ta Jiříčka, to je spíš, tu nacházíme častěji i v centrech těch měst, jak historických měst, tak i všech ostatních měst. Oni se živí takzvaným aeroplanktonem, to znamená drobným mizem, který lítá ve větší výšce. A takže a hnízdní příležitosti zase měst jsou ideální pro Jiříčku. Takže tam je to třeba tato záležitost. Že by nyní byl nějaký druh, který by jako očividně masivně pronikal do intravilánů měst, najednou si momentálně žádný nevybavuju. My se bavíme o intravilánu vesnic, to znamená areálu, o tomto i o městských aglomeracích, ale teď takový drobný odskok. Slyšel jsem, že dnes výrazně ubývá, a my jsme to vlastně tady i zmínili, tak možná se mi to plete i s tím, co jsme tady vlastně zmínili, ale i jsem to slyšeli předtím, že ubývá racků chechtavých, ty jejich kolonie, takže rackové mizí, pokud je to tak. Čím je to způsobené, že dnes se nedá najít pořádně potrava na poli? Vezměme si, že jede kombajn a hned v závěsu za ním jede pluh, který to všechno zaorává a do večera není na tom poli vůbec nic, co by se dalo ulovit. Co třeba skládky, protože rackové jsou všežravci, tak se díky tomu do jejich těla dostávají horší a horší látky, které mají vliv na jejich plodnost nebo rozmnožování. Jsou to třeba i tohle ty faktory, proč těch racků ubývá? Správně jste uvažujete. Určitě to byl faktor, který právě ekologové a zoologové vlastně podrobili zkoumání. Jo, jestli na tom úbytku populačním poklesu u těch racků, který byl opravdu náhlý, jestli se nepodepsali právě nějaké takovéto chemické vlastně důvody, které snížily tu fertilitu. No, je to dost pravděpodobné, ale jak říkám, závěr současný a dosavadní je ten, že právě jde o kombinaci tedy vlivu té chemizace toho zemědělství, protože ten racek, on když zejména v době hnízdění nehledá tu potravu přímo v oblasti toho mokřadu. Jo? On právě má ten rádius toho docela rozlehlé území, prostě přelétává a zjišťuje teda momentální potravní zdroje. A byl to typický obraz skutečně toho, že jakmile bylo pole rozorávané, tak za ním bylo vlastně takový celý velký mračno poletujících racků, který nalétávali a vybírali třeba kukly a různé ani larvy, prostě hmyzu, tak jak se při té orbě. Takže teďko ovšem, vy jste vzpomenul, že po sobě rychle následuje, že nevydrží strniště řádově týdny stát na tom poli a v zápětí, jen co to umožní počasí, aby tam nezapadnul teda ten traktor s tím pluhem, tak už to obrátí. Je to pravda, je to skutečnost. Třeba i v případě těch mojich hus, jak jsem se zmínil, že husou jsem se dost jako celoživotně zabýval, tak tam evidentně vlastně husy měly užitek z toho, že když probíhaly žně, tak se usadili na nějakém výhodném větším rybníce nebo nějaké vodní ploše, kde se oni cítí bezpeční přes den a vždycky na ráno letěli na takovou jako hlavní jako jídlo první poloviny dne a na večeře, na hlavní jídlo druhého dne. A letěli vždycky na pole, které byly poseči, kde leželo teda vypadané zrní. A teďko ty podmínky se dramaticky změnily, protože dochází k tomu bezprostřednímu zaorání. Tak co se stalo? Husy se přesouvají z těch letních shromažděštích spíše do oblastí, kde jsou malozemědělci, čili do Rakouska. Jo? A tam si vyhledávají plochy. Je to ještě kombinovaný taky s ochranou před střelci. Prostě ptáci jsou opravdu jako velmi inteligentní, bystří, jako obratlovci. My jsme dříve dost podceňovali, ale ono se ukazuje, že mají úžasné schopnosti i paměťové a tak dále.
já nevím, já tady řeknu takovou kuriozní výsledek výzkumu. Ví se to už v lidovém podání, že sojka se vytváří na zimu zásoby plodu. Jo? Typicky to byly prostě bukvice a žaludy. Tyhle těch dvou hodně rozšířených ve vyšších nadmořských výškách, tedy bukvice, buky, v nižších teda duby, žaludy. A představte si, že takovej se zjistilo výzkumem, že jedna jediná sojka si vytvoří za podzim kolem 1000 ukrytých jako zimních skladů. Jo? Vždycky vyhrábne nebo najde nějaký důleček, do kterého dá 5 až 10 žaludů a ty tam prostě trošku je zamaskuje. A teď ovšem, aby je využila, tak si je musí pamatovat taky, to je jejich místo. A ona zjistili, že naprostou převahou některý tedy skutečně ujdou, potom nejsou využity. Možná z toho, že je nepoužila, nepotřebovala využít, ale asi 3/4 těch jejich spížových skladů pak v průběhu zimy skutečně otevřela a na nich se živila. Čili vidíte, že ty schopnosti jako GPS-kový pomalu nebo si pamatovat ty místečka jsou mimo naši představivost. To je neuvěřitelné. Já jsem se ještě dočetl, že z měst velmi rychle mizí, co si jako keřové patro. Ti správci parku považují různé křoviny za své nepřátelé, ta plocha keřů se neustále snižuje. Přitom třeba vrabci bezpečí keřů tráví dost času. Je to také třeba jedna z příčin úbytku zrovna vrabců třeba ve městech? Určitě bude. Máte naprosto pravdu, že keře jsou typickým husté keře zejména. To jsou takový ty sněmovní místa, protože druh vlámě, jak jsem to pomínal, patří do té skupiny snovačů. Oni rádi hnízdí pospolitě v koloniích, ale i odpočívají a tráví takový jako ten společenský způsob života mají a tráví ho pohromadě. Jednak je to dobrá ochrana, když už dojde k tomu napadení nějakým predátorem, tak ten predátor má samozřejmě stíženou situaci, to už známe ze všech dokumentárních jako filmů, který teda jsou fakt úžasný, že pro lidi, kteří je mohou sledovat, tak se tam doví všelijaký tyhle ty ekologické zákonitosti a tak. No, takže to je jedna důvod, ale samozřejmě proč v to se zhlukují v těch hustých keřích je to, že do těch hustých keřů se ani ten krahujík a nebo sameček je třeba tak snadno nedostane. Čili ubývá keřů, není to příznivé pro ty vrabce. My jsme se to bavili třeba o přikrmování, které jsme zmínili, což patří k takovým těm praktickým znalostem kolem ptáků, ale napadá mě třeba taková praktická otázka, co dělat, když pták narazí na sklo, ale ještě žije. Máme se pokoušet ho nějak zachránit a případně jak, nebo raději hned zavolat nějakou záchrannou stanici živočichů. Nejbližší třeba v Praze funguje taková stanice v Jinonicích a spravují Lesy hlavního města Prahy, tak co dělat v takovém případě, když se staneme přímými svědky něčeho takového? Nám se to stalo několikrát na chatě, že nám na verandu vlétl pták, vlastně mával tam křídly, neměli jsme ponětí, jestli teda je zraněný nebo nezraněný, jestli stačí otevřít okno té verandy, on vyletí, ale zase bude zraněný, takže co s tím? Ano, tady bych řekl, hned mě napadá jedna docela pro širší veřejnost důležitá informace. Do blízkosti člověka, nebo nechá k sobě ptáče dojít blízko, buď zraněný pták, anebo se jedná o ještě neplně vzletné mládě. Prosím nás, jak poznáme, že půjde zřejmě o mládě? No zaprvé špatně lítá, to znamená, když letí, tak prostě to vidíme na tom nejistotě toho letu a za 5-10 metrů prostě někde sedne. Ano, ani ne v dostatečné vzdálenosti od nás. Tak to je, prosím vás, čerstvě vyvedené mládě, které je naprosto 100% v zřeteli jejich rodičů a je právě v tomhletom, je to kritické období, zvláště teda, že jo, právě kočky a podobně slovují obrovskou část právě populace mladých
ptáků, hlavně u toho zpěvného ptactva v tomto období. A člověk by k tomu ještě přispěl tím, že takovéto ptáče, které teda zbuzuje skutečně emoce a city nejenom u dětí, ale i u dospělých, tak si řeknou, je nebožátko, musíme ho zachránit. Takže ho vezmou a telefonují a převážejí. Když zatelefonují, tak jim většinou ty pracovníci řeknou, prosím vás, to ptáče má takové výrazné pisky při koutcích toho zobáku, když řeknou, jo, mají, no tak to je mládí, prosím vás, odneste ho co nejrychleji na to místo, kde jste ho našli. Aha. Protože je o ně dobře postaráno, i z hlediska ochrany před tou kočkou, jo, oni můžou ty dospělí prostě nalétávat na tu kočku a nějak strhávat pozornost. Čili to je jedna věc, ale jestliže je jednoznačně zraněný ten pták, v tom případě bych to řešil telefonátem, nebo teda převozem, pokud je to blízko, a tam by vám odborně poradili dál pracovníci těch záchranných stanic. Jací dravci jsou sojky a straky? My jsme je tady zmínili, třeba mám zprávy z pražských Petřin, že tam je extrémní množství sojek a strak. I na Barrandově třeba, v Praze na Praze 5. A že výrazně likvidují malé ptactvo, které velmi ubývá. Je tohle normální stav, nebo si myslíš, že došlo v jedné konkrétní lokalitě k přemnožení jednoho druhu a ta dynamika v tom městském prostředí se tak vychyluje ve prospěch strak, čili predátorů, na úkor toho slabšího druhu těch drobných pěvců, řekněme. Nebo je nějaká šance, že se ti drobní pěvci naučí žít pod tím predačním tlakem, že začnou lépe schovávat svoje hnízda, že budou opatrnější v péči o svá mláďata, například zejména v tom procesu opouštění nebo vyvádění z hnízda? Použil si ten výraz přemnožení. Dá se použít, myslím si, že není jako zavržení hodný, ale musíme se vždycky... Jako škůdci, že? Něco no, trošku to potom rádi, zavání, že? Ale protože víte proč? Ne, ona skutečně může extrémně se zvýšit populační hustota, čili počet z nějakého druhu, jo? My to vidíme jenom čistě už tím vzorkem, hele, tady lítá tolik sojek, tolik strak, to nevidím někde jinde, tolik často. Může to být samozřejmě zkreslený tím, že tam tady ty straky a sojky mají nižší útěkovou vzdálenost, častěji si vidíte, jo? Nemusí jich nutně být víc než někde jinde, jo? Čili to je jedna záležitost. Druhá záležitost je, že skutečně se tomu může to ptactvo, který tvoří jako část jejich potravy, tomu odolávat, že změní chování. Přesně to, co jsi říkal. Naučí se, přizpůsobí se té situaci, že tam je hodně strak a sojek. Jo? Na druhou stranu je tady i jiná zpětná vazba, která koriguje vlastně tu početnost toho predátora. A to prosím vás platí úplně celosvětově, všeobecně. Jakmile se zvýší nad možnou úroveň, nějakou přijatelnou úroveň početnost toho predátora, tak to nepůjde určitě do nekonečna, protože začne vlastně ubývat přirozený potravy a už i ta straka neuživí tolik mládě, takže začne mít pomalu, neodchová 3 straky nebo 4, ale už jenom úspěšně 2. Čili trvá to teda samozřejmě příslušně pár let, ale přirozenou takovou regulací bude i úbytek početnosti. Ovšem, pozor, musíme si uvědomit, že straka neloví jenom ty ptáčata. Jo? Čili samozřejmě, že pokud bude nacházet bohatý zdroj třeba v nějaký populaci, já nevím, potkanů, říkám blbost, jo? Ale prostě nějaký jiný potravní zdroj, tak třeba ty ptáci nebudou už tím hlavním. Takže až se to ti menší, slabší, drobní pěvci naučí se skrývat, být opatrnější, a nebo až jich bude méně, nebo až se naučí právě skrývat, tak těm predátorům, sojkám a strakám se začne dařit hůře. Ano. A bude jich ubývat. V podstatě je to takový nekonečný souboj mezi tím predátorem, dravcem a jeho kořistí, kdo na koho víc vyzraje. No. taková nekonečná příroda v podstatě. Regulace. Ano, ta regulace, my to můžeme vnímat jako souboj, ale je to vlastně takový vzájemný ovlivňování v rámci potravních vztahů. Ještě jsem se tě chtěl zeptat, slyšel jsem, že dříve bylo poměrně málo havranů, zatímco dnes je jich opravdu moc, zejména v lokalitě mezi Táborem a Českými Budějovicemi, kde jsou relativně početné kolonie havranů od Sezimova Ústí přes Tábor až po centrální náměstí v Českých Budějovicích. Jaká je ta dynamika havranů? Protože hnízdících havranů tu máme prý málo, ale během zimy k nám přilétávají havrani ze severovýchodu Evropy, od Finska po Rusko, a prý to množství havranů bylo
nerovnoměrně rozdělené v rámci území České republiky. Třeba východní část území České republiky, tady jich bylo moc, a zase v západní části území České republiky jich zase tolik nebylo. No. Jak je to vlastně z havrany u nás? Je jich opravdu moc? Tak, dobrá otázka. Hnízdící havrani a havrani u nás zimující. To jsou dvě odlišné jako stránky téže karty toho druhu. Jenom připomněl, že dost lidí si ještě plete havrany s krkavci, že taky? No, tak s krkavci nebo spíš s těmi vránami. Krkavců je větší. Relativně ještě stále méně ve srovnání s vránou nebo kavkou. Kavka je... Káně to je trošku velikosti kavce. No, velikostně třeba i káně, že jo, odpovídá tomu skutečně tomu havranovi, ale skutečně pravda, že havran a vrána černá jsou si asi velikostně i zbarvením nejvíc podobní. Ten havran má, že o tu oliselou část kolem toho kořene zobáku trošku jinak proporce a tak dále, a způsob třeba i pohybu po té zemi. Ty havrani dost často, oni kráčí, ale taky rádi poskakují a tak dále. To jsou už detaily v tom celkovém chování a pohybu, ale které nám pomáhají určit, co vlastně Jasně. máme před sebou. Ale já bych se vrátil. Typická jsou velká, opravdu super početná, jdoucí do tisíců, desetisíců hejna havranů, která můžeme vidět zejména, oni se rozprostřou v tom městě velkým, jako je Praha, Brno a já nevím, Olomouc, ale když pak odlétají na nocoviště, na večer, tak můžeme vidět, jak vykrouží a v jednom obrovském takovém kroužícím hejnu vlastně se dávají dokupy a odlétají na nějaké více nebo méně vzdálené nocoviště. To jsou havrani, který, prosím vás, u nás nehnízdí. Jsou to většinou z oblastí severovýchodní Evropy, někde z Běloruska, Ukrajiny a tam mají hnízdiště a u nás nalézají výhodná klimaticky i jinak potravně zimoviště. Tak to je jedna věc, ale jak jste vzpomenul, některé části republiky mají hnízdní kolonie havranů. Havrani na rozdíl od vrány nehnízdí jednotlivě, ale koloniálně. A některá města, vzpomenu zrovna, jste pomenul ty České Budějovice, kde vlastně se ta kolonie usídlila, dejme tomu, před 25 lety, ale nejprve teda opravdu čítala nějakých iniciálně 10-15 hnízdící párů a nyní už to myslím, že přesahuje 300, možná 500 párů tam bude v takových třech koloniích jako v centru. Já si myslím, že vlastně důležitým faktorem je, že to město nezačne proti té kolonii něco jako cíleně vlastně proti její existenci vytvářet, jeden důležitý faktor. Druhý je ten, že se třeba obyvatelé nestěžují na tu jejich hlučnost, jo, která tam, oni obsazují tu kolonii už v březnu a tak dále, tak dále. A to obyvatelstvo, když je takové jakoby tolerantní, tak to snesou. Ale jinde možná by k tomu nemuselo dojít, to známe to i s těmi vaštovkami, někomu to vadí a odstraňuje ty hnízda, že jo, a tak dále. Čili další ovšem neméně podstatné je mimo toho té dlouhověké prosperity stanoviště té kolonie, je taky, teda jsou zase ty potravní zdroje. Zase jsme u toho, že potrava je tou alfou a omegou pro všechno živé, čili zase vhodná struktura jednak té okolní zemědělské krajiny, ale i vhodné potravní zdroje i na samotném území teda toho města. Mimochodem, máme podzim, blíží se nám zima za několik měsíců, když jsme se bavili a naťukli jsme téma zimy, když ptáky rozdělíme na ty vodní ptáky, a to myslím třeba různé kachny severské, jako morčáci, hoholy nebo potápky, potáplice, ti to vlastně přezimují, ale co když se stane, dojde k tomu, že jim hladina rybníků, jezera a tak dále zamrzne. Odletí ještě jižněji, nebo jak si počínají v takových podmínkách? Ano. Skutečně ptáci tím, že mají tak křídla a znají teda, mají zkušenost, že mohou hledat v okolí a vidí a přibližně i v kterém směru by měli najít nějaké vodní plochy nebo potravní zdroje, které budou jim přístupné,
pravděpodobně, tak se tam rozletí. Je to přesně tak, že když dojde k zamrznutí jezer, tak nejprve hledají, obrátí pozornost na ty ještě nezamrzlé vodní toky například. Ano, to vidíme to na případě toho kontroverzního, zase z hlediska člověka, kormorána velkého. Kdy pokud není vývoj zemi takový, že by zamrzly hladiny stojatých vod, tak se prostě přiživují na rybách našich rybníkářů, což teda samozřejmě optimální není, ale jakmile zamrznou, tak začne tím větší jako lovecká prostě aktivita těch kormoránů na tocích. A tam teda způsobí opravdu takový jakoby docela hodně citelný tedy propad zase v početnosti. Ne, že by úplně vyhubili, samozřejmě to asi ne, ty ryby, ale určitě chápu to, že netleskají prostě jako sportovní rybáři této situaci. Čili tady to se děje, pokud se ty zase, oni jsou ty ryby jsou koncentrovaný pod těmi výpustními třeba částmi pod přehradami, kde voda proudí, je tam víc kyslíku, je tam větší koncentrace ryb. Tam se soustředí ty hejna těch kormorán, že tam mají větší úspěšnost lovu zase v tom hejnu. Takže pokud tam zase poklesne už ta, bohužel, ta početnost, ta chryb, oni nejsou ty kormoráni taky úspěšní v tom lovu, zase hledají jiný potravní zdroje, čili tím je jakoby zabezpečeno, že to tam nesloví do kramolu, bych tam řekl. Jo. Takhle to chodí v té přírodě. No, čili obracejí se, ano, migrují i z důvodu toho, že jim zamrzne hladina. Bohužel ledňáček je druh, který zase není vůbec migrující, jenom potulný maximálně, čili tam ty tuhé zimy, kdy případně nemá možnost se přesunout ani na nějaké silně proudící lokality, kde by ještě tu potravu našli, tam se odhaduje, že, nebo vidíme to podle toho sčítání, že nám může ta populace hnízdní při takové extra silné zimě prostě spadnout až na nějakých jenom 10-20% početnosti přežije těch ptáků. Ornitolog a doktor přírodních věd Lukáš Šimek je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku a potom se vrhneme na poslední naší kapitolu, jakým je zpěv ptáků. Já jsem se mimochodem dočetl, že i takový krkavec je řazen do ptáků zpěvních. Je to tak? Vlastně já si nedokážu představit krkavce jako zpěvného ptáka. No, ano, skutečně jako ti ptáci krkavcovití, kamž teda spadají ty vrány, havrani, sojky, straky, ořešníci, tak skutečně nevynikají, rozhodně nespívají tak krásně jako ty pinice a pěnkavy, jo? To všichni asi víme. Nicméně mají ten syrinx, to hlasové ústrojí, které umožňuje těm ptákům dosahovat takovýho teda libozvučných a bohatých prostě projevů zvukových, kterým mu teda říkáme zpěv, protože oni opravdu mají prostě dlouhé, melodické, často rytmicky zajímavé dikce toho zpěvu některé skupiny těch pěvců. Ale zrovna tady ta krkavci, vrány, anebo havrani, tyto flákají oníčko. Ty nevynikají, ale dokážou modulovat ten zvuk, kterým jde přes to hlasové ústrojí, přes ten syrinx, zase trošku jiným směrem, oni patří k velmi inteligentní skupině mezi pěvci, právě tito krkacovití, a možná, že jste slyšeli nebo dokonce sami zažili, že se dokáže krkavec, ale i třeba ta sojka, že zvládne se naučit vlastně vyslovat nějaké, nebo vyslovat, zaspívat nějaké slovo lidské. Jo? Čili, já v mnoha jako chovných zařízeních, kde mají krkavce, vás ten krkavec uvítá buď nějakým dost nevybíravým, pokud to naučí nějaké ostré slovo. Kde to mohli zachytit ti krkavci, že? Ale v těch lepších zařízeních tam využijí takový to ahoj, jsem Pepík, nebo něco takový. Já jsem slyšel, že v Brazílii právě, nevím, nějací papoušci to byly, kteří varovali nějaké dílery drog, a to nebyl hoax, to bylo opravdu informace, která byla validní, a že je varovali právě
právě, že oni je umístili do klece nějakých 300 nebo 200 metrů, kde byly ještě slyšet, aby je slyšeli. A když se blížili policisté, tak oni je varovali právě, že křičeli policajt, já nevím, jak se řekne portugalsky, jo, ano, Brazílii. Tak oni je varovali, byla to zpráva, která frčela dokonce i hlavním vysílacím čase, bylo to docela vtipné. No, určitě teda poušci patří právě taky k těm velice jako po téhle té stránce napodobování zvuků, které slyší vysoké, ale to mají úžasný i ty všechny ty pěvci, protože my se setkáváme se skupinami, zvláště některými, nebo i druhy, jako je třeba Sedmihlásek hajní, nebo teď mě nenapadá, ale celá řada druhů pěvců, nebo i špaček, patří k výborným imitátorům zpěvů jiných druhů. Oni jsou schopni napodobit dokonce i slepice. Standardně poplašní zařízení automobilů třeba. Ano, mají takový, jsou to zvláštní, jako vidíte, že mají i jakoby trošku smysl pro humor. Ne, já nevím, to nechci přímo tvrdit, ale mají matení, takovou vášeň pro to napodobování. Matení predátorů třeba, ne, bych to možná nazval i, nevím. Jo, jsou schopní se prostě naučit nějaký třeba varovný signál, který můžou prostě využít potom příslušníci jejich druhu. Dokonce existuje, že jo, známý případ té medozvěstky, kde teda vlastně ti ptáci opravdu nejsou hloupí, kdy vlastně je tam takový způsob zvláštní mezidruhový kooperace při vlastně vyhledávání potravních zdrojů, kde teda pták dovede vlastně toho medojeda vlastně k nějakému podzemnímu prostě zdroji potravy. On vlastně je naveden tím ptákem, tou medozvěstkou, k tomu hnízdu teda toho blanokřídlého a ten mu to teda rozhrabe. Ten africký prostě no, teď mi to vypadlo, meles u nás, čili jezevec, jo, patří vlastně k jezevcům, medojet, no, kunovitá šelma zkrátka, takže lasicovitá, jak kdo chce, tak to je zajímavý, jo, takže oni, jsme dostáváme už dál a dál, ale my se budeme věnovat tomu zpěvu, jak jste říkal. A o pěvcích se budeme bavit po písničce, právě teď si zahrajeme, takže uslyšíme nejenom tady havrany, ti nám to kazit nebudou, one pověstné Nevermore, jak u Edgara Alana Poua, tak o tom si povídat nebudeme. Budeme si povídat opravdu o pěvcích, kteří nám to kazit nebudou, takže po písničce se dozvíte více. Hezký večer. Doktor přírodních věd, ornitolog Lukáš Šimek je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek, my se bavíme o ptácích, povídáme si o ptácích a právě začíná poslední část našeho pořadu, kterou budeme věnovat pěvcům. Ptáci se vyznačují různými druhy zpěvů, kterými se dorozumívají a které můžeme i my interpretovat, ať jde o zpěv, varování, žadonění mláďat, ochrana teritoria a tak dále. Jde o speciální zpěvné ústrojí ptáků zvané syrinx. Co všechno ptáci mohou tím zpěvem vyjadřovat? Tak zajímavý je samotný už to hlasový ústroj, jenom řeknu, že i když ptáci, pěvci se shodneme, že jsou to maličký tvorové a může nás strašně zaujmout, jak může takový drobeček vářící 10 deka, vlastně jako jsou ty králíci, prostě střízlíci, jak může, a zrovna právě králíček ten je takovej, opravdu nenápadně se projevuje při tím teritoriálním zpěvem také, ale ten střízlík, jo, to byste neřekli, ten zpívá opravdu velmi hlasitě. A je to takový drobeček. No, účinnost, jo. Já jsem se četl, že účinnost toho hlasového zpěvného ústrojí u ptáků se blíží 100%, zatímco třeba účinnost hlasivek u člověka je v řádu jednotek. Jo. Takže tady vidíte ten obrovský jakoby propad, tam ještě využívají dokonce ty... Jakoby účinnost ty rezervy, že člověk nevyužívá rezervy v podstatě toho hlasu jenom z 1-2%? No, myslím rezervy, ale ani fyziologicky nemá schopnost využít toho proudu vzduchu asi takovou měrou. To do detailu vám neřeknu, tady jenom prodávám to, co jsem slyšel v odborné literatuře. Nicméně já se spíš vrátím tomu, čemu teda opravdu se věnuji, a to je tedy vlastně proč, abych osvětlil, proč ptáci vlastně zpívají, za jakým účelem a tak dále. Za jakým základním a nejznámějším projevem hlasovým těch pěvců je právě ten bohatý zpěv, který je druhově specifický, ne že by ty ostatní druhy projevů zvukových nebyly druhově specifický, ale tenhle ten je opravdu nejnápadnější, protože je relativně dlouhý, je také hlasitý, intenzivní a tak dále.
porovnání třeba s tím kontaktním jako projevem hlasovým. Tam, jak už ten název říká, jde o to, aby ptáci mezi sebou udržovali povědomí, hele, jsem blízko tebe, jo, je to dobrý, třeba takhle mezi rodičem a jeho jako dětskem. Tak to jsou ty oni ti ptáci třeba poznají sami sebe jako příbuzní, že to je ten, to jsou ty naše mláďata, nebo to jsou ti naši rodiče. Mm-hmm. Oni se poznají tak to jako po zvuku. Představte si, že se poznají. Zjistilo se to jednoznačně třeba v rámci těch obrovských kolonií těch tučňáků. Že? To jsou zase ty dokumenty, mm-hmm. které vidíme, že v koloniích tučňáků, který čítají často 10 000 jedinců, tak ten rodič tam, jsou ty mláďata v takové obrovské školce, kde jsou tisíce těch mladých tučňáků a on je ten rodič najde podle kombinace teda jak se ozývá a možná jak vypadá, no nevíme, čich tam nehraje asi velkou roli. Takže tady zase savci jsou hlavně čichoví, čili ty schopnosti těch smyslů jsou kolikrát nám nepochopitelný. A teď se teda vrátím k tomu, proč ptáci převci zpívají. Je ten důvod, dříve si mysleli lidé před těma 100-200 lety a dokonce i ty výzkumníci, ty ornitologové byli přesvědčeni o tom, že to je hlavně, aby nalákali sami ten sameček, převážně zpívá sameček, u většiny druhů má tu ten teritoriální, a teď už se k tomu dostáváme. Takže zjistilo se, že jediným a rozhodně ne tím nejhlavnějším příčinou, proč zpívá nějaký pěvec tu svoji písničku, není, aby se zalíbil samičce, ale že dává tím najevo, prosím tě, zvláště příslušníkům svého druhu, čili pěnice jiným pěnicím v okolí, já jsem tady doma. Tady tohleto území, kde já chci hnízdit, to já si budu obhajovat. To je moje teritorium. Čili to je ten hlavní, ten prvořadý smysl, proč zpívám. My to vidíme taky podle toho, že vlastně zejména se pohybuje při hranicích, při okrajích toho teritoria, aby si taky jasně dal těm sousedům najevo, hele, tady jsem já, jo, ty jsi tam dobrý, ale tady jsem jako já. No a aby se tím taky zmírnili zbytečný jako fyzický napadání a kontakty mezi sebou. Aha. Ale ještě dořeknu, že teda ty samici většinou přilétají u těch pěvců v mírném předstihu před těmi samičkami. Obsadí, zejména se nejdřív přiletí podívat tam, kde loni hnízdili, kde byli úspěšní v tom hnízdění. Pokud jsou tam včas, nebo vyvzdorují to místo, tak jsou tím radši a zpívají. A ty samičky, které kolem proletují, tak taky, pokud byli spokojení s tím hnízděním v tom daném místě, tak asi v prvoplánově se jdou podívat, jestli to místo už jako je rezervovaný nějakým samečkem. A tam teda, pokud jsou si sympatiční, nebo dokonce jde o ten týž, víme z kroužkování jiných druhů, že mohou skutečně navázat kontakt pro další hnízdní sezóně ta sama partnerská. Co se týče samečků a samiček, tak vědci z několika oborů biologie, fyziky, počítačů a další, tak zjistili, že tajemství úspěchu pěvců vychází z toho, jak nízko je ten ptačí zpěvní orgán položený v dýchacím traktu. Taková poloha ptačích hlasivek umožní, že i malé ptačí tělo ze sebe dokáže vydat silný hlas, jak jsme se o tom bavili. Jací malí nebo relativně malí ptáci jsou nejhlasitější? Každého asi napadne kos černý. Ti kosy prý dokáží napodobit i zvukově alarm automobilu, nejenom tedy ti špačci, ale i kosy jsou poměrně učedliví. S jakými dalšími ptáky se můžeme potkat, kteří jsou vokálně zdatní a dokáží se přizpůsobit tomu prostředí? Třeba kosové nejsou tak učenliví jako ti papoušci, kteří počase napodobí nejenom zvuky kávovaru, zvonku nebo mobilu s nějakým jednoduchým zvoněním, ale hlavně mluvení. Co mají ti papoušci třeba navíc než ostatní ptáci, že dokážou napodobit i mluvení? Jo, tak na tohle tu otázku si myslím, že jenom tak odvodit jí podle všeobecných nějakých mojich znalostí. Já si myslím, že určitě i to uspořádání toho syrinxu se také v detailech liší mezi těmi skupinami. Jo? Papoušci teda takhle nepatří k pěvcům, to je jedna skutečnost, ale jak vidíte, tak hlasové ústrojí teda má
mají, a tím, že třeba dokáží napodobit ten lidský hlas, ty slova, může souviset s větší jako schopností vlastně vyluzovat hlubší tóny. Jo. Pěvci, někteří jsou nadaní spíše zpívat třeba ty drozdovití, jo, ty mají krásný takový flétnovitý trilky, jo. Ta poloha je taky jakoby nižší. A máme zase nějaké skupiny jiné, který zpívají spíše takovým vysokým, jásavým, sopránovým, jo, to jsou třeba ty skřivani, pěnice a tak podobně, no. Zkus mi vysvětlit, mě to je teda čistě moje osobní subjektivní záležitost, kterou teď trošku sobecky si stáhnu sám na sebe, protože mě to zajímá, omlouvám se, milí posluchači, ale třeba se někdo jiný s tím také setkal. Protože nám třeba v květnu a v červnu tento rok už od neuvěřitelného času 3:15 ráno za oknem pravidelně zpívali dva rechci. Ten má takový typický zpěv. Je tohle běžné takhle brzy? Je fakt, že je kus od nás tady, když se podíváš z okna, tak vidíš pouliční lampu, což je možná stimuluje stávat takhle brzo ten světelný smog, protože se ve 2:45 ještě nerozednívá vlastně ani v květnu, ani v červnu při letním slunovratu. Ale zpívají někteří ptáci i během noci, třeba někteří, já nevím, rákosníci, slavíci, červenky, drozdovití ptáci, jak jsi zmínil, zvonohlíci, pěnice, nebo třeba i budničci, zpívají třeba i v noci ptáci? Nebo je to spíš výjimka? Výjimka to není, ale taky to neplatí všeobecně. Asi tak bych odpověděl. Jo? Taková napůl oblečená, napůl slečená. Tak výjimka to není, ale prostě všeobecně. Někteří jsou takový, si oblíbili zpívat v noci. Je to teda... Skutečně jsou to slavíci, oba ty dva druhy slavíků, ale třeba mezi ty slavíky patří i teda ten slavík modráček, ten hnízdí píš na mokřadech, taky se ozývá jako posetmění nebo extrémně brzy z rána, ale takže vidíte, že to některé vložně čeledě k tomu víc inklinují. Nočním zpěvcem nebo velice časným je ta červenka a drozdovící drozdovití obecně, ten patří právě teda ten kos, drost, jo. A ty rechciky mají taky blízko, že jo, tak ti s oblibou hnízdí začíná ten zpěv už 2 hodiny, hodinu před východem, čili hodně před rozedněním i časně. Takže to nebyla taková výjimka u nás. Proč? Takže pro některé skupiny to není výjimka, ale některé skupiny začínají skutečně, až když toho světla je víc. Proč začínají, nebo se nám jeví, že začínají v těch městech zpívat výrazně dřív? To není, to se nám nezdá. Skutečně teda můžu potvrdit, že tohle bylo objektivně zjištěno. A zajímavé je, že spíše s tím světelným smogem. Ten je nepříjemný, zejména pro tu orientaci v tom prostoru pro ty ptáky. Tady se ukazuje, že to je hlučnost těch měst. To znamená, nastupuje doprava, že jo, zhruba kolem té 5., 6. hodiny, a protože ptáci zpívají kvůli jiným ptákům a ne kvůli nám, aby nás obveseli, tak vlastně se uvažuje, že oni přesouvají tuhletu aktivitu do části, kde je ještě klid a kde jim jako dobře rozuměno. Tak to je jeden důvod. A prosím vás, ten, který se tak často neobjevuje, bych rád i v tom odborném tisku ještě jeden, podle mýho mínění je dost podstatný, proč ptáci zpívají tak brzy z rána, obecně pěvci. Jo, ta hlasová aktivita většinou plně končí, nebo téměř končí kolem 10. hodiny, kdy už prostě se oteplí a tohleto. Je to zcela zjevně kvůli zase konkurenci obhajovat teritorium a živit se. To znamená, když ten sameček převážně tak intenzivně obhajuje to svoje teritorium, tak mezi tím nestačí tak často lovit, pochopitelně, téměř vůbec jako neloví, no když se něco kolem letí, tak jako jo, si odloví, ale chci říct, že když je chladno po ránu, tak ten hmyz, ale i ty larvy se ještě tak snadno neobjevují, nejsou v dosahu, čili ten důvod, obehajuju teritorium, když není ještě velká aktivita mé potravy, tak asi takhle. Vědci si prý kladou takové zásadní otázky, jaké vokály preferují samičky, třeba takové rychlé trilky, jak jsi se zmínil u kanárků, tak pro ty se dokonce vžil termín sexy slabiky. A prý, protože produkovat takové rychlé trilky je pro kanárka náročné, musí to natrénovat, tak jako kdybychom třeba chtěli být dobrými operními pěvci, tak musíme trénovat na to, abychom byli
byli skvělými, tak podobně trénovat to musí i ti kanárci. A dá se to vlastně ze všeobecnit mezi druhy nebo skupiny ptáků, jaké vokály zpěvu preferují samičky, nebo co zabírá u strnadů, třeba lindušek nebo pěnic. Třeba ti to ptáci, tak vlastně co tam vlastně ty samičky preferují. Je to až pro mě i jako úsměvný, ale já bych to krásně jako ze všeobecnil i jak to lidský poznání, jo, jak se dostává do větší jako detailů, jo, a do větší šíře zároveň, tak až žasneme, my lajci taky, nad tím, co všecko jako existuje na tom světě, jak je to prostě neuvěřitelný, ta živá příroda jako bohatá. Takže ano, myslím si, že to bude zase platit pro některé skupiny, které teda vynikají tou schopností zpěvu, tak si budou i ten výběr toho partnera určitě soustředí se na ten zpěv a ty samečci to vnímají, ty to jako rozklíčují tím svým malým mozečkem v uvozovkách, jako, ale výkonným. A takže takhle se to dál jakoby vyvine, vyselektuje. A já zase vám můžu říct, a tím bychom to třeba taky mohli, tuhle ten výběr sexuální, prostě jak zaujmou partnera a tak dále, uvedna takovým jiným, takovým hodně názorným, explicitním příkladu, a to je velmi živé, pestré zbarvení kachen. Obecně, prostě samičkové u kachen hýří barvami, jo, jak tropičtí ptáci. Srovnatelně, opravdu, jo. A teď si říkáte, no jo, i ten ornitolog, každý si řekne, a teď to je strašně nevýhodný, teď prosím tě, ten dravec, nebo teď ho vidí na kilometr, že jo, prostě. To je, proč? Jo, teď je to vidět, ta samička je nenápadná, dobře, je to proto, že když sedí na tom jízdě, nebo tak, v těch jiných situacích, aby teda nebyla tak nápadná, tak proč ty samičky, proč to dělají? No zjistilo se, že to jsou prostě plagátový, že to je vizuální ukázka pro tu samičku, v jaký kondici je ten sameček, jako fyzický kondici. Já prostě, když mám dobrou fyzickou kondici, tak můžu vlastně si dopřát, nebo luxus, že vyrábím prostě ty nejživější jako pigmenty. Tělo vyrábí, ty prostě usazuje, ty lokalizuje do toho peří. Čili skutečně se zjistilo, že churavý kačer je mdlý a není tak zářivě krásně zbarvený, nemá peří jako ten, který je teda, co mu daří po všech stránkách výborně, i psychicky výborně. Takže přiláká tu samičku, ale samozřejmě to za tu daň, že skutečně je ohrožován. Ale ta samička z toho vrčte, hele, on je nejenom, že září barvami, ale ještě i naživu. Jasně, ale ten je dobrý. ten to umí. Ten se umí otáčet. No. Totiž existuje nějaká souvislost, my jsme se tady toho dotkli, nebo soustažnost mezi velikostí těla a intenzitou zpěvu toho ptáka, že čím větší je pták, tím hlasitější je jeho zpěv, vyluzuje, protože to je vlastně úplný opak, než co potřebují vývojáři reproduktorů, že jo, kteří se snaží, jak by ten reproduktor zmenšili, aby přitom ještě pořád kvalitně hrál. U ptáků je to vlastně naopak, musí být tak větší, aby zpíval hlasitěji, což jsme si tady řekli, že to není pravda. Ale zatímco savci vyluzují ten zvuk hlasivkami u toho hrtanu a tou cestou ven, jakoby mají ještě dost možností modulace toho hlasu, ti ptáci pěvci mají ten syrinx, jak jsme si prozradili, to zpěvné ústrojí zanořené dole v tom dýchacím ústrojí traktu. Mezi průdušnicí a průduškami, ano. Aha. A nebo když mají ptáci delší ten vokální trakt, tak dokážou vyluzovat hlubší frekvence. Třeba když se podíváme na flétnu a na pozoun, tak jistě dokážeme rozpoznat, co je nižší. Vlastně takhle je to i u těch ptáků, vlastně, že ten syrinx umožňuje modulovat to zesílení ještě nějakými dalšími rezonančními složkami, aby ten zvuk byl pak ještě jaksi hlasitější. Třeba pěnice má takový složitý variabilní zpěv a tady bychom měli připomenout, že ten syrinx je vlastně párovým orgánem, což znamená, že oni dokážou vyluzovat dva zvuky najednou, že? Ale vlastně ono je zjištěno, že u ptáků spíš zpívají ti samci. Ty samice zpívat moc neumí, nebo nejde jim to, já nevím. Je to tak, ne, že vlastně zpívají víc samci? Ano, je to ty, protože proč zpívají zejména samečkové? Neplatí to 100%. Zjistilo se, že třeba červenka obecná zpívá dost intenzivně, i samičky zpívají, jo? Pomáhají tím vlastně jakoby
strážit to teritorium. Ale já si to dovedu představit, že to může třeba souviset i s tím, že třeba na ostrovech Velké Británii jsou právě červenky, mají vysokou hnízdní hustotu, takže si tam hodně konkurují. Jo? Takže já si myslím, že proto tam zpívají ty samičky taky proto, protože tím pomáhají vlastně to teritorium udržet vůči teda tím sousedům. Ale zpátky, protože jsme si řekli, že ten význam toho zpěvu je zejména označovat to teritorium, tak a to se musí označovat i v době, kdy samička sedí, se stará o snůžku, inkubuje ji a tak dále. Samičci třeba někdy staví, pomáhají stavět to hnízdo, nebo zcela celý staví to hnízdo. Takže tam jsou ty role rozložený, takže ty samičky by se to asi mohly, kdyby chtěli, prostě naučit, nebo jak to laicky říct, prostě by jako byly by nadáni, jo, myslím, že ten sering, který mají taky zrovna tak obdobně vyvinutý, ale... A ta feminizace u těch ptáků není tak velká, jako právě u lidí třeba. Kampaň mýtů asi u ptáků nefračí, že? No a ještě k tomu, tam pomáhají, co já vím, ty nejenom teda ta prudkost toho vydechovaného splic, teda vyráženého vzduchu, napomáhá tedy v tom syrinxu té intenzitě toho zpěvu, ale ještě tady jedna výhoda taková, že můžou být ten zpěv, může být daleko souvislejší. Víme, že u těch operních pěvců, že tam náleží na kapacitě hrudníku a jak dlouho trénují, aby dokázali pomalu, ale dost intenzivně propouštět těmi hlasivkami ten zvuk. Tady u ptáků je taková záležitost, která napomáhá tomu zpěvu a té intenzitě zpěvu, a to je existence takzvaných plicních vaků, kterým vlastně primárně existují proto, aby dokázali vlastně efektivně spalovat kalorie při letu. Jo? Takže oni vlastně vyměňují CO2, jo, a kyslík mezi vnějším prostředím a tělem nejenom při nádechu, a kdy je v plicích přímo ten vzduch, ale on si vytvoří ještě zásobnici v těch plicích. A při výdechu znova dochází k tomu okysličování těla. Jo? Takže to je takto víme, že proto vznikly ty plicní vaky, ale navíc ještě to pomáhá tomu zpěvu. To raději možná a i renozují. A dokonce ještě se uvažuje, že napomáhají vlastně ty rezonanční vlastně složce. To raději možná ani nezmiňuji, že vyměňuje CO2, nebo z toho chytnou zase nějací fanatičtí radikální aktivisté, protože oni už se toho chytli v rámci domácích hospodářských zvířat, že vylučují metan, CO2 a tak dále, tak aby se toho nechytli u ptáků, protože to je velmi nebezpečná půda, na kterou se pouštíme. Ale blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Já se tě ještě zeptám, protože by mě to zajímalo, jak to ti ptáci mají, když se ráno vzbudí a mají pocit, jako někteří lidé, když jsou šťastní, že musí vstávat do práce, nebo spíš některé skupiny obyvatel jsou šťastnější, když do té práce stávat nemusí. Jo? Ale ty zase tak brzo nestávají, že jo? Nebo pracují. Pracují v jiný části dne. Nebo pracují na směny, přesně. Ale zůstaňme raději u těch ptáků. Jo? Tak mají to tak, jako někteří lidé, že jsou ráno plní energie, vitality, a tak si prostě zaspívají a stejně tak večer. Co dělají celý ten den? Proč jim během toho dne není do zpěvu? Zpívají tak hrozně hlasitě ráno, večer, během toho dne nezpívají. Ale proč tak ráno? Proč tak zpívají? A jedno, jestli ve městech, anebo v těch intravelánech vesnic a tak dále. Já vidím tu příčinu, tu, kterou jsem tady už jednou vzpomenul, že při tom vysvětlování, proč ti ptáci začínají teda tak extrémně brzo zpívat, tak obecně proč vlastně zpívají včasném dopolední. Já si myslím, že to souvisí právě s tím, že ještě ten hmyz tolik prostě neaktivuje, tak oni si tu důležitou prostě složku toho jejich denního programu odbydou v tomhletom časném ránu. Takže není to, že by jim bylo hned do zpěvu, i když jim je do zpěvu, ale já si myslím, že to je z hlediska prostě optimálního rozložení těch aktivit během toho dne. Ten pták má ještě jiný potřeby, musí taky pečovat o svoje opeření. Oni nevlastně
nespí tak intenzivně, oni vlastně podřimují, oni neustále musí taky pečovat o to její bezpečnost, o tu svou bezpečnost. Uh-huh. Je to trošku jinak s tím jejich jako rozložením dne, než máme my lidé nebo savci. Čili asi takhle bych ti odpověděl, ale druhá spivní aktivita je na pozdí odpoledne a na večer, případně noc. A to je zase doba, kdy ty zpěvci už zase neloví tu svoji potravu, aspoň teda ti pěvci, hmyzožraví, a proto můžou se asi vyhnout tomu zpěvu. Hmm. To znamená, že mají takovou siestu, když se zpívají, tak nemusí nic jiného dělat, mají takovou siestu, můžeme to takhle vnímat. Snad. A obhajují svoje teritorium. Ale prej to taky, jako mluvil se s některými ptáky a říkají, že to je prej taky těžká práce, tak to až taková siesta. No já si myslím, ale tak je to, jaký ptačí zpěv se ti osobně nejvíc líbí? Vedle Slavíka, Krále pěvců nebo Pěnice černohlavé? Tu máme ještě Skřivaná, Polního, Lesního, který má taky poměrně pěkný zpěv. Jakého ptáka preferuješ ty? Máš nějakého favorita tvého? No, mně se obecně líbí, jak zpívají pěnice, jo. A ty rozdovití, jo. Takže, ale samozřejmě jako asi nejsem nějak tak vyhraněný, jako ten Slavík, jo, který dokáže jako různě modulovat a prostě měnit i ten zpěv, tak určitě taky krásné. Ale já bych nezavrhoval ani ty nepěvce. Mně se svým způsobem líbí i takový ty skřeky těch volavek prostě, při kterých teda vznikaly ty pohádky a báli se těch hejkalů. Tak pokud člověk ví, že to není ten upír a je to teda opravdu volavka, tak se mu může ten skřek té volavky není taky to líbí. Román od Hitchcocka třeba. Jo. Povídali jsme si o ptácích, na kterých můžeme zkoumat skutečně mnoho aspektů, protože ptáci jsou všude kolem nás, všude jsou dostupní, všude je najdeme ve městech. Navíc jejich zpěv nám dávají zcela zadarmo, bez autorských práv. Můžeme zkoumat na ptácích obecné zákonitosti ekologie, evoluce, vývoje ptáků, vývoje přírody, abychom porozuměli více tomu světu kolem nás. Ale je třeba poslední otázka, nějaká záhada, otázka nakonec, kterou i jako profesionál, ornitolog neznáš, nevíš, a která vás fascinuje jako ornitologi, kterou byste se rád dozvěděli, a která třeba ještě není u ptáků vyzkoumaná, protože každý úspěšný výzkum jednu otázku zodpoví a pět dalších otevře, že to tak bývá. Tak je třeba něco, co vás ornitologi nebo tebe osobně zajímá u ptáků, na co neznáš odpověď, nějaká taková záhada? Až taková záhada, že si na ní můžeš pomenout. No, ne, jako spíše se některé takzvané záhady vlastně pomalu se mě otevřely, nebo jsem se vlastně dozvěděl o jejich vysvětlení. Mě třeba pro mě bylo záhadou, já se dost věnoval těm vodním ptákům, a tak jsem si říkal, proč je takovej ten hnízdní parazitismus, ne typu kukačky, ale takovej pomalu podobnej, je třeba u kachen. Kachny prostě mají svoje hnízdo, a taky loupí. Ale část té snoušky prostě nadělej ještě svým sousedkám, který prostě jako dokonce i vykoukávají ty jiný hnízda. Samozřejmě, že nejenom, když jde jakoby ťapka jako po tom hnízdním ostrůvku, a že omylem teda narazí na nějaký jiný hnízdo, kde zrovna nesedí na snůžce, protože ještě jako teď je ještě před tím vysezováním, tý zahřívání snůžky. To je ostatně právě ten moment, kdy oni vlastně vkládají ty vajíčka, ty kachny do těch nevlastních hnízd. A teď jsem si říkal, proč oni to dělají? Proč to dělají? Celkem logické vysvětlení se pak vlastně našlo protože jejich vlastní hnízdo může ten predátor, a zůsta se to stane, prostě zničit. A vlastně by to jejich hnízdění pro ten rok, pro ten pár, i pro toho kačera, který teda tam má taky ten podíl samozřejmě, tak by dopadlo úplně nulovitě. Ale tím, že ještě nadělila po jednom, po dvou vajíčkům do dalších dvou, třech, čtyřech hnízd, tak přeci jenom ten úspěch nějakých hnízdění toho roku je. A rovně napadá třeba taková záhada úplně nakonec, proč straky mají rády všechno, co se třpití a kradou to, berou to. Proč to dělají? Jo, to tak já si myslím, že to by taky jsme rádi věděli, ale
Já si myslím, že to souvisí asi s tou jejich jako zase s tou vizuální jako tendencí, že se jim skutečně asi líbí věci, které se třpití a proto je sbírají a proto si je prostě rádi na ně koukají, takže si je, tak si řeknou, hele, to by byla hezká výzdoba mého hnízda, takže jo, si je odnese. Takže to je taková výzva pro naše ženy, aby se nechovaly jako straky, i když mají také rádi všechno, co se třpití, ale přece jenom... Můžou něco obdivovat i na jiných ženách a nemusí to mít doma. Nebo třeba i ve výloze, tak. No. To je super. A nedostanou se k tomu. To by bylo všechno. My vám děkujeme, milí posluchači, že jste tu s námi vydrželi až do konce. My věříme, že povídání o ptácích s ornitologem a doktorem přírodních věd Lukášem Šimkem bylo velmi poutavé, podnětné, inspirativní pro nás všechny, že jsme se spoustu nového dozvěděli. A třeba i příště u mikrofonu Svobodného vysílače se s tebou těším opět na slyšenou. Hezký večer. Hezký večer. Tento i ostatní pořady si můžete poslechnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz. Můžete se vypravit i na YouTube kanál, kde můžete odebírat tento kanál Svobodný vysílač, to znamená Radio SV, pomlčka Studio Tapin Radio, a to, když zadáte do vyhledávacího okénka YouTube, tak můžete si přidat tento kanál a budeme rádi, když i budete poslouchat další naše pořady, když nás budete sdílet na sociálních sítích, protože povídání, které jsme tu zrovna dnes měli, bylo alespoň tady pro mě a věřím, že i pro vás velmi zajímavé. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi opět příště naslyšenou.